Výlet do Marbelly, Porto Banús a Mijas. Vyzvedneme vás autobusem s naším průvodcem v dohodnutý čas a místo, abychom zahájili výlet do Marbelly a Mijas z Málagy. Během cesty si užijete nádherné výhledy na Costa del Sol a průvodce vám bude vyprávět zajímavá fakta a příběhy o místech, která navštívíme. První zastávka, Porto Banús. Dorazíme do tohoto ikonického luxusního přístavu, který je jedním z hlavních symbolů Costa del Sol. Budete mít 45 minut volného času, abyste se prošli vlastním tempem, obdivovali luxusní jachty, exkluzivní auta a restaurace. Můžete projít Paseo de las Estrellas, navštívit Plaza Antonio Banderas, projít se po Avenida Julio Iglesias nebo podél nábřežní promenády. Další cíl, Marbella. Pokračujeme přes Zlatou míli do Marbelly, kde budete mít 1 hodinu a 15 minut volného času na průzkum. Projděte se po Avenida del Mar, která spojuje Park Alameda s nábřežní promenádou, a obdivujte bronzové sochy od Salvadora Dalího, díky nimž toto místo připomíná muzeum pod širým nebem. Navštivte okouzlující Plaza de los Naranjos, dobře zachované staré město, Calle Ancha, městské hradby nebo kostel Santa María de la Encarnación. Poslední zastávka, Mijas. Výlet zakončíme v Mijas, jedné z nejkrásnějších bílých vesnic Andalusie, známé svými úzkými uličkami, bílými domy a barevnými květináči. Strávíme zde přibližně 3 hodiny. V ceně je vstup do muzea CAC Mijas, kde uvidíte díla Dalího a Picassa a jednu z největších evropských sbírek keramiky od Picassa. Ochutnáte také víno Moscatel z Málagy. Poté budete mít volný čas na oběd nebo průzkum. Slavnou sochu osla poblíž turistické kanceláře. Ermita de la Virgen de la Peña nebo vyhlídku Mirador del Compás. Neobvyklou oválnou arénu pro býčí zápasy, jednu z nejmenších na světě. Pevnost Mijas s hradbami, zahradami a úchvatnými výhledy. V čase určeném naším průvodcem se sejdeme a vrátíme se na stejné místo, odkud jsme vyjeli do Malagy. Doporučujeme rezervovat co nejdříve, protože místa jsou omezená a v hlavní sezóně se rychle plní.